všechny. Dneska si oháčkujeme jarní čepičku, tady takovouhle, s takovýmhle vzorkem zajímavým, s kytičkou. Mělo by to být pro velikost cca 44-45 cm. Budeme háčkovat z příze bambu od firmy Kartopu. Je to kombinace bambusu a bavlny, tohle konkrétně 614 a barvička 246. Kartopu bambu, já ho používám ráda, je to 50% podíl bambusu a 50% viskózy. Hodí se na takové jakoby splývavější věci, protože ta viskóza to ještě víc změkčuje, než kdyby tam byla klasická bavlna. Vidíte, že to má 100 gramů 230 metrů. Doporučený háček je číslo 2. My budeme háčkovat větším číslem háčku. Příjemná příze na omák, krapet nitkuje. Samozřejmě je to bambus, nemá protišmelkovou úpravu, není mercerovaný, to znamená, má to prostě klasickou strukturu, ale na léto, na jaro, naprosto suprový. Já jsem z bambu dělala homelesky, když zdvojíte, tak podzim, jaro, mírná zima, úplně krásně přežijete. Ty bambusové příze celkově mají tu výhodu, že oni jsou přirozeně, jako je to přírodní příze samozřejmě, a pokud je teplo, tak přirozeně jakoby chladí. Když se na ní šáhnete, tak má automaticky jakoby chladivý efekt. Ale když je zima, tak oni vás naopak zahřejí. Což třeba ten chladivý efekt může pro někoho být odrazující, ale proto říkám, když dáte zdvojenou na nějaký chladný jaro, chladný podzim, bude úplně super, mírnou zimu úplně v pohodě přežijete. A pokud byste chtěli alternativu k přízi bambu, tak určitě šáhněte po vlna Hep Perla. A ze dvou důvodů. Jednak je to dost podobný, akorát je tam 60% bambusu a 40% bavlny. Návin sice je 125 metrů, to znamená ve 100 gramech 250, ale to vlákno, když se na něho podíváte, dáte je vedle sebe, tak je poměrně totožné. A vzhledem k tomu, že budeme háčkovat háčkem číslo 4, tak si myslím, že to bude mít úplně stejný efekt. Šedá je krapit trošilinku jinak šedá než ta bambušedá, ale to vůbec ničemu nevadí. Pokud byste šahli po růžové, tak taková ta ostřejší růžová je taková výraznější. Není tak bledá, jak tady ta Kartopu, takže určitě můžete zvolit alternativu. Výhodou Perly je, že je atestovaná pro děti do 3 let, protože je to česká firma Vlna Hep a Nova rově teďka od konce ledna mají právě atest tady tyhle ty příze, takže určitě jim dejte šanci, protože jsou naprosto skvělé. Na stránce www.krampolinka.cz najdete například svetr nebo botičky tady přímo z té příze Perla. Samozřejmě najdete i čepičky z příze bambu. Já jsem bambu zakoupila na www.turecképříze.cz. Po Perle jsem šáhla na www.mojegalanterka.cz. Bylo to loňský, já myslím, že vyšla nějak později, než byla jakoby sezóna, ale byl to loňský hit, opravdu je velice příjemná. Mám tady po ruce i kory, že vám to teda dám vedle sebe, když už jsme teda u toho. Tak zase krapi trochu jiný odstín. Kory, lehký lesk díky mercerizaci. Perla, spíš bych ji přirovnala strukturou k Himalaya Deluxe Bambu. Jakoby co se týče ohmatu a tady tohle je velice, říkám, příjemná. Určitě po ní šáhněte, neuděláte určitě chybu. Takže my každopádně pojedeme z bambu. Jak jsem říkala, budeme používat háček číslo 4. Tento háček je ergonomický. Je to háček od firmy Grindle, zakoupenou na www.colorwool.cz. Myslím, že stojí kolem stovky. Velice dobrá záležitost, protože na tu čtverku už čím menší háček, tím lepší potřebujete uchop, abyste zbytečně netrápili ruku. Díky tomu silikonovému držátku se dobře drží a předpokládám, že když to má tady tu výhodu toho ergonomického držení, tak určitě budete šetřit ruku, zápěstí a podobně. Potom na ten konečný olem jsem zvolila ještě háček 3,5, jenom to spíš taková jakoby pojistka, protože se podíváte na tu čepičku, ona se skládá z růžové, pak jsou tady 4 řady krátkých sloupků s šedou. Ty ještě pořád pojedeme háčkem číslo 4, ale potom tady ten konečný vlnkovatý ta vlnkovatá část je 3,5, ono to možná nevypadá, ale je to 3,5. Ukážeme si ve finále i tu motanou kytičku, je velice jednoduchá, zvládne každý začátečník. Takže pojďme na to. Vzoreček jsem čerpala ze své čínské knížky. Měla jsem tenhle vzorek už loni poprvé. Musím říct, že velice zajímavý efektní vzorek, protože tím, jak to dělá ty svislé pruhy, tak je to velice, velice hezké. A navíc, co tady je výhodou tady toho vzorečku, je vzdušný, příjemný a hrozně hezky vypadá na hlavičce. Loni jsme ji tahali v podstatě celou sezonu, asi od dubna až do září tu čepku, takže fakt jako super.
Takže háček číslo 4, mám nachystanou světle růžovou. Začínáme klasicky magickým kroužkem. Nevím, jak jste zvyklí na magický kroužek, buď mrkněte na stránku www.krampolinka.cz, tam je škola základy háčkování. Já začínám víceméně furt stejně. Jedu od palce, ukazováku a zpátky, nahodím přízi na háček, jakýmkoliv způsobem jste zvyklí. Ještě je jiný způsob samozřejmě magického kroužku. A budeme háčkovat 10 polodlouhých sloupků. 10 polodlouhých sloupků do magického kroužku. Takže si to musíte chytit tak, aby vám to potom kroužkovalo a dělalo to kouzlo. První se začíná náhradou jedno volné řetiskové oko. Nahodím. Tak to nechystám, přichytnu. A do magického kroužku od teďka uděláme 9 polodlouhých sloupků. Nebudu počítat na hlas, ať vás nematu. Polodlouhý sloupek pichnu, mám 3 na jak bych to řekla, 3x přízi na háčku, znovu nahodím a protáhnu skrz. To znamená, polodlouhý sloupek zase nahodím, pichám do magického kroužku, vytahuju přízi, mám 3, protáhnu všechny 3 najednou. A tímhle stylem uháčkujeme 10 polodlouhých sloupků, respektive 9, protože jsme měli jednu volné řetiskové oko jako náhradu. Takže já jsem na 10. Pevným okem spojíme. Vyzkoušíme, jestli nám kroužek zafungoval. U mě dobrý, nevím jak u vás. Tak a pokračujeme dál. Vlastně nahodíme jedno volné řetiskové oko jako náhrada za polodlouhý sloupek a do stejného místa, hnedka do té díry, uděláme další polodlouhý sloupek. V této řadě zdvojíme každý polodlouhý sloupek, to znamená, že jich budeme mít na konci řady 20. Do další řady přejdeme zase přes pevné oko, to znamená ukončíme druhou řadu, srovnáme si to, stáhneme si to pěkně dolů, ať nám to nedělá pak neplechu. A v další řadě zase náhrada za polodlouhý sloupek, zdvojíme hned to první očko a jedeme schéma 2-1. To znamená, už tady háčkujeme teda do mezer, no je to lepší. A budeme teda háčkovat vždycky do jedné mezery jednou, do druhé mezery dvakrát. Jak najdeme mezeru? Mezeru najdeme tak, že když se podíváme na to očko, tak ta největší lochna, která tam je, tak to je ta mezera, do které háčkujeme. Pokud se to někomu nepovede, tak úplně s přehledem bude háčkovat do očka, co když se podíváme tady, tady to úplně neuvidíme, takže až v tom dalším očičku vám to ukážu. Nahodím, což je tady to místečko mezi tady těma dvěma jakoby čárkami. Se podíváme z vrchu, vršek, tady je to očko, tohle by byla mezera. Očko, mezera. Takže ti, kteřím se nepovede z nějakého důvodu najít mezeru, tak háčkujou do oček. Takže na konci řady, v této řadě přepočítejte si, že máte skutečně 30, picháme pevné oko, se takhle se stáhneme trošičku, nám to pěkně sjede po té přízi, ukončíme pevným okem a jedeme poslední řadu. A ti, kteří by dělali rozměr, řekněme 42 cm, budou potřebovat 12 sloupců. Tím pádem budou potřebovat v téhle té následující řadě pouze 36 oček. A ti, kteří pojedou se mnou a budeme dělat těch 44-45, tak potřebujeme 13 sloupců, takže my v téhle té řadě budeme mít 39 oček. To znamená, my budeme zdvojovat každé třetí, tentokrát schéma 2-1-1. Akorát jednou vynecháme, tak abychom na konci řady měli těch 39. Je to důležité, aby jsme se potom s tím neprali v té následující řadě. Takže náhrada. V tomto momentě já budu teda pichat až ob to oko další. 2, 3. Je to taky kvůli tomu, že člověk si potom dělá jako by rovný šéf, i když ono potom v tom vzorku to zrovna ten rovný šéf nebude úplně vidět. A jak jsem říkala, vždycky jedeme 1, 2. A zdvojíme každý třetí, takže teďka uděláme 2 do jednoho místa a tímhle stylem objedeme komplet celou řadu. Takže na konci řady, jenom si prosím přepočítejte, že máte opravdu 39 těch sloupků, je to důležité, protože ať potom nám to vychází dál, ti, kteří dělají menší velikost, tak mají na konci řady 36.
A to znamená, že pokud byste měli předtím 30 a potřebovali jste se dostat na 36, tak jste v téhle řadě přidali jenom 6krát. To znamená, když si spočítáte 30 děleno 6, nevyjde vám kompletně celé číslo, tak jste zdvojovali každý cca čtvrtý. Tak a jdeme na ten vzorek. Ten vzorek se ze začátku může tvářit trochu zmateně, protože aby jsme dostali tady těhle z těch jakoby tyhle ty proužky, tak ony jsou to jakoby vějířky trošičku do protivky prokládané tady těma řetiskovýma očkama. A s tu čepku otočím naopak, zase samozřejmě nemůžeme od kroužku hnedka začít v plným kotlem, to znamená, že jsou to dlouhé sloupky a 3 řetisková oka, to bychom měli hnedka velikánsky široký, nebylo by to hezké. Takže my budeme postupně přidávat, to znamená, teďka začneme se vzorečkem a budeme střídat 2 dlouhé sloupky a budeme střídat krátký sloupek a 1 řetiskové očko. A já vám ukážu pro někoho, kdo se orientuje v grafických nákresech, vám ukážu, jak to potom bude vypadat ve finále. Tady to byl, tady tenhle to není. Nevím, jestli mi to povede, je to až tady tenhle ten. Je to tenhle ten vzoreček. Budeme dělat 127. No to na tom obrázku nevypadá úplně hezky, graficky lepší, ale jenom abyste věděli. Díky tomu, že většina tady těch vzorečkových knížek je háčkovaná tam a zpátky, tak spousta vzorků na obrázku se prosím vás tváří jinak. Je potřeba s tím počítat. A taky když aplikujete takovýhle vzoreček na čepičku, tak je zase potřeba si to spočítat a trochu si to graficky představit, protože jakoby musíte si to převrátit, protože budete háčkovat dokola, ne tam a zpátky. A díky tomu ty řady jsou ukončovány jinak. A vlastně, aby vám to navazovalo na ten vzorek, tak se to musí trochu uspůsobit. Takže určitě, pokud se to chcete naučit, určitě naučte, je to bezva, protože můžete mít opravdu zajímavé kousky. Každopádně, vždycky, když to člověk vymýšlí, tak to musím několikrát vyzkoušet, než se doberu nějakého zvonce konce a tak to prostě je. Takže my budeme začínat, jak jsem říkala, dvěmi dlouhými sloupky do jednoho, pak bude krátký sloupek, pak bude jedno řetiskové očko. Celý ten vzorek se bude opakovat na 3, to znamená, aby jsme to měli těch 39 děleno 3, dostaneme 13 těch sloupců. A budeme ukončovávat ty řady pevným okem. Tak aby vás to nepřekvapilo, tentokrát to nepůjde dokola. Začneme náhradou, to znamená, my začínáme náhradou, což za dlouhý sloupek jsou 2 řetisková oka. A hnedka do toho stejného místa hodíme dlouhý sloupek píchnu, nahodím a ještě jednou nahodím, trochu změna proti tomu klasickému, co máme. A teď pojedeme krátký sloupek a 1 řetiskové oko, takže krátký sloupek, hnedka do souseda, 1 řetiskové oko, 1 vynechám a začíná vzorek znova. Takže zase jedeme do jednoho místa, 2 dlouhé sloupky, 2. dlouhý sloupek, hnedka do souseda, krátký sloupek a 1 řetiskové oko a 1 vynechám. A tímto stylem si děláme základ pro to budoucí tvoření v dalších řadách. Takže 2 dlouhé, hnedka do souseda krátký, řetiskové oko, 1 vynechám a pokračujeme dál. Takže na konci řady jsme udělali řetiskové očko, budeme píchat pevné oko, jsem to i nachystala, takže pevné oko píchneme do náhrady z předchozí řady, uděláme pevné oko a do stejného místa, když bude to fungovat tak, že vždycky do toho dlouhého sloupu teďka půjde krátký sloupek. Takže náhrada za krátký sloupek 1 řetiskové oko. A do toho krátkého sloupku z předchozí řady budeme dělat tentokrát zase jenom 2 dlouhé sloupky. Takže 1 dlouhý sloupek, 2 dlouhý sloupek. Jsme v tom krátkém sloupku z předchozí řady. A teď změna, budou 2 řetiskové oka. A budeme zase, máme krátký 2, do toho prvního dlouhého sloupku jde krátký sloupek, do krátkého sloupku z předchozí řady 2 dlouhé. Tvoříme jakoby ty vějířky do protivky teďka momentálně. A aby jsme pomalu rozšiřovali, tak přidáme 1 řetiskové oko tady v těch řetiskových očkách, v takových těch mezírkách. A zase krátký sloupek. Nahodím 2 dlouhé sloupky do krátkého z předchozí řady. A rozšiřuju, takže 1, 2 řetiskové očko a jedeme takhle dokola. Takže krátký sloupek střídáme s 2 dlouhými sloupky do krátkého sloupku z předchozí řady. A 2 řetisková oka.
Na konci řady jsme měli dvě řetiskové oka. Snažíme se najít tu náhradu, co jsme tady pichali, krátký sloupek, co jsme vytvářeli jako náhradu. Děláme pevné očko. A protože jsme jakoby rádoby v krátkém sloupku a do krátkého sloupku vždycky v té následující řadě jdou dlouhé, tak tady si uděláme náhradu, což jsou dvě řetisková oka za dlouhý sloupek a do stejného místa, pokud se nám to povede, bylo by to ideální. Uděláme tři dlouhé sloupky, takže v téhle řadě kombinujeme tři dlouhé sloupky a do toho zadního dlouhého z předchozí řady přijde krátký. A jedna, dvě řetisková očka a zase pokračujeme do krátkého sloupku, přijdou dlouhé sloupky, v tomhle případě tři, protože pomalu rozšiřujeme. Tři. Do toho zadního dlouhého sloupku přijde krátký sloupek a nad řetiskové oka zase dvě řetiskové oka. Že nahodíme, do krátkého sloupku jsme říkali tři, to už máme skoro celý ten vzorek načatej. Tři, do dlouhého krátký a tímhle stylem objedeme kompletně celou řadu. Ty řady si uděláme zase krátký sloupek, zase uděláme pevné oko, spravím si to pěkně, tak. Protože jsme udělali pevné oko do dlouhého sloupku, kontrolní otázka, uděláme krátký sloupek na začátek. Do krátkého sloupku pojedeme tři dlouhé sloupky, jako doteď. A teďka změna, nad těmi řetiskovými oky budou tři. A v tomhle momentě my jsme se dostali na konečnou úroveň jakoby toho vzorku. Pokud by si to někdo teďka v tomhle momentě rozmyslel, že chce ještě jakoby širší, není problém v těch výjířkách o jedno to očko přidat. Znamená, že se vám to postupně jakoby nabde. Pokud, jak jsem říkala, máte 12 sloupců, jste nějakých 40-42, pokud máte 13 sloupců, jste nějakých 43-44 až 45 cm. Budeme háčkovat dohromady 13 řad, ti, co mají menší velikost 12, protože pak přijde olem. Je potřeba si uvědomit, že ty jarní čepičky jsou asi cca o centimetr kratší než zimní, protože když měříte, tak neměříte od spodu lalůčku, ale víceméně od půlky uší, ať to ty děti nemají až já nevím kam. Takže budeme potřebovat tak cca na tuhle těch 44-45 cm, tak 14,5-15 cm. Ta menší je tak 13,5, maximálně 14. Takže háčkujte. Uvidíme se na konci té 13. řady pro tuhletu velikost. A jak říkám, kdyby náhodou jste měli pocit, že nevím, třeba základní placka je malá, velká a podobně, klidně přidejte do toho výjířku ještě o jeden ten kousek, tam se to ztratí, tam to ničemu nevadí. Případně můžete nastavit jedním řetiskovým okem. Taky způsob. Záleží potom, jak moc s tím potřebujete čachrovat. Jenom je potřeba upozornit, že ty bambusové příze i s bavlnou, kdybyste dělali z té perly, trochu to poví. Takže zase jako nedělat úplně obr tu čepičku, ona si sama sedne. A potom, ať to nemáte moc vytahané. Je to prostě přírodní materiál, je to přirozená věc. Takže háčkujme, podívejme se, nebo uvidíme se na té 13. řadě. Takže jsme na konci řady, děláme si pevné oko, tak jak jsme zvyklí. A od teďka budeme háčkovat krátké sloupky. Udělám si náhradu a tady budeme háčkovat hnedka do toho sousedního oka. Nebudeme přeskakovat, tak si budeme na to pamatovat na konci řady. Pod oblouček přijdou tři. A hnedka háčkujeme do každého očka z toho dlouhého sloupku. Háčkujeme háčkem číslo 4. Děláme krátké sloupky dokola. Jestli dobře počítám, tak máme 1, 2, 3, 4 plus 3 je 7, takže bychom měli na konci řady mít 13 krát 7. Tak a jedeme v krasojízdě dál. No, dojeli jsme nakonec řady, máme pevné oko. Nachystala jsem si tady šedou přízi, kterou potáhneme za prací. Já většinou tak jakoby zaháknu za malíček. Že ještě jednou namotám přízi a vezmu si tu šedou
jakoby přidržuji si malíčkem a ukazováčkem, prostředníčkem si ho přidržuji práce. Děláme náhradu za krátký sloupek. A budeme háčkovat ob očko puntík. Puntík háčkujeme tak, že pichneme do očka, už tam máme nachystanou tu šedou, protáhneme ven dopředu šedou a dokončíme růžovou. Vedle pichnem, neprotahujem šedou, ale vidíte, že tam mám obě dvě. A udělám klasický krátký sloupek. Zase pichnu, nachystám si tam tu šedou, protahnu šedou, ale nedotáhnu a dotáhnu růžovou. Moc to neutahujte, protože pak se vám v té další řadě budou blbě dělat krátké sloupky. Díky tomu, že vlastně zaháčkováváme dvě přízy, tak se ten okraj pěkně zpevní. Takže zase pichnu do toho očka jako na krátký sloupek. Vidíte, že mám z druhé strany tu šedou. Jakoby zaháčkovávám to do té práce. Se pojďte z druhé strany, takhle to vypadá z druhé strany. Tak a tímhle stylem uděláme jednu puntíkovanou řadu. Takže jak jsem říkala, vždycky jedna šedá, jedna puntíková růžová. Když to moc stáhnete, tak vám ten puntík zmizí. Takže to je takový ukazatel toho, jakmile tam nemám puntík, tak je něco špatně. Takže si to popářu a udělám to znovu. Takže picháme a puntíkujeme. Trošičku můžeme potáhnout. To nemáme vygajdané. Takže tímhle stylem tuhle řadu. A následující řadě jsou krátké sloupky klasicky růžové. V následující řadě jsou zase puntíky. A pak je řada růžová a pak bude konec čepičky. Takže se uvidíme až potom při tom olemu. Takže jsme na konci řady, vymění háček, vezmeme si o číslo menší háček a přes pevné oko dostaneme do popředí šedou přízi. Tak. Trošku to i stáhneme. Tak. Do stejného místa budeme háčkovat 5 polodlouhých sloupků, to znamená náhrada za první. Ob očko pichneme krátký sloupek. A teď pozor, ob 3 očka, 1, 2, 3, picháme další víře, který se skládá z 5 polodlouhých sloupků. Takže se nám tohleto obloučkování bude opakovat na 5 očkách. Takže od vířku ob očko krátký sloupek, od krátkého sloupku ob 1, 2, 3 bude vějířek. A tímto stylem obháčkujeme komplet celou čepičku a děláme ozdobný okraj. Pak se ještě uvidíme. Doufám, že se vám povedlo obháčkovat čepičku. Čepička má cca nějakých 45 cm na šířku, na délku cca 14 až 15 cm. Samozřejmě pokud máte jinou hloubku dítě, nebo respektive dítě má jinou hloubku hlavičky, tak určitě uberte jednu řadu, není v tom žádný problém. Ten puntíkový okraj bych zanechala, protože je takový čučavý a hezký a neobvyklý. Teď se podíváme na to, jakým způsobem uháčkovat takovouhle kytičku. Ona se teda tváří dvoubarevně. Nicméně je to háčkováno v kuse, taková jakoby spirálka, která se zakroutí do tvaru kytičky. Na kytičku, já si tady teda odstřihnu volný konec, další na zapošití. Stejně šmikám růžovou. Čepku zatím dám bokem. A vezmu si růžovou. Vezmu si ten háček číslo 3,5. Prvně se háčkuje ta kytička tak, že se udělá dlouhý řetízek. A do toho dlouhého řetízku se dělají filetové čtverečky. A do filetových čtverečků se potom háčkují okvětní lístky. My si všichni tady takhle v tomhle sledu ukážeme, takže prvně dostaneme přízi na háček, to znamená, jakýmkoliv způsobem jste zvyklí, já jdu od palce k ukazováku zpátky, utahnu, tady je to celkem šumák, a uděláme si 60 řetiskových ok, takže se potkáme, až budete mít 60. Takže jsem zpátky s 60, teda ještě ne, a budeme dělat ty filetové čtverečky. Filetový čtvereček budeme dělat z dlouhých sloupků.
Nahodila jsem si přízi na háček, řekněme, že tyhle ty dva budeme počítat jako první dlouhý sloupek. Raz, dva si odpočítám, protože budu píchat až do toho třetího, takže dva, čtyři, v podstatě pícháme do pátého očka od háčku. Si to tak jako nachystám, ten první je takový nepříjemný, ale pak dobrý. A udělám si filetový čtvereček. Udělám jedno řetízkové oko, nahodím na dlouhý sloupek, podívám se, jedno očko vynechám a pichám do toho dalšího. Si to srovnám a udělám dlouhý sloupek. Zase udělám jedno řetízkové očko, jedno vynechám a pichám do následujícího, nahodím na dlouhý sloupek a propichnu a propichnu. A tímhle stylem dojedeme až na konec řady, kde vám zase ukážu, jakým způsobem budeme háčkovat dál. Takže jsem zpět s filetovýma čtverečkama. Doufám, že to máte stejně, měli bychom jich mít 29. A budeme začneme háčkovat okvětní lístky. Otočíme filetky zpátky a začneme prvním okvětním lístkem. Začneme krátkým sloupkem, do stejného čtverečku picháme polodlouhý sloupek, do stejného čtverečku picháme dlouhý sloupek a ještě jeden dlouhý sloupek. Pak už jenom polodlouhý sloupek a krátký sloupek. Máme první okvětní lístek. Ještě se to teda úplně tak netváří, ale všechno bude uvidíte. A to stejné, takže krátký, polodlouhý, jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek. A krátký sloupek. Ono se vám to za chvilku začne jakoby kroutit, protože tam bude samozřejmě víc těch různých sloupků než čtverečků, což je v pořádku, s tím pak budeme pracovat. Je potřeba, abyste udělali 12 čtverečků růžovou, pak napojili šedou a dojeli ten zbytek šedou. Takovým způsobem my uděláme tvoji dvojbarevnou kytičku. Věřte tomu, jedno dne z toho bude kytka. Takže 12 růžová, zbytek šedá. Takže jsme na konci řady. Vidíte, že mám část šedou, část růžovou. Kroutí se vám to úplně stejně jako mě, buďte naprosto v klidu. A teď je důležité si nechat dostatečně volný konec, protože tím volným koncem budeme zapošívat tu kytičku. Takže opravdu dlouhý konec, ať máte čím, ať máte potom vůli. Takže jsem si tu nechala, no, dlouhý konec prostě. A teď přichází kouzlo zamotané kytičky. Růžové budeme chtít mít nahoře, to znamená, chceme ho mít ve prostředku. Takže si to tady najdeme, pozutahneme. Tady ještě suknem ty dvě barvy, co jsme napojovali. Můžete to zasukovat, nebo to můžete zapošít. Tady u toho suk vůbec nevadí, protože to bude schované. Takže si to tady klidně suknu, vůbec mě to nebude trápit. Co s tím teda tady nezamotám úplně. Krupky. Sukujeme, sukujeme. A teď jdeme na kytkování. Takže to, co chceme mít nahoře, ve prostředku, začneme tou barvou, to znamená u nás v tomto případě růžová, a začneme tímhle stylem stáčet kytičku. No to půjde hezky, protože díky těm okvětním lístkům, které jsme si tam udělali, tak to má poměrně vůli. Tady nám plynule přechází šedá. Jenom se snažíme, aby nebyly vidět ty čtverečky. A vidíte, že se nám to krásně dělá do 3Dčka, ta kytka. Tak a teď je důležité, proč mít ten volný konec dostatečně dlouhý. Jsem to trochu rozjelo, takže si to tady ještě spravím. Tak. Si tu kytičku totiž otočíme. Vezmete si velkou jehlu a niť. Niť mám v ruce. Vezmete si jenom jehlu s velkým ouškem. Ten volný konec prostrčíte a tu kytičku ze zadu prošijete durh-durh. To znamená tam, zpátky, takhle. Prostě do všech možných směrů prošijete, tak abyste ji zabezpečili. A ideálně skrz všechny ty čtverečky, aby se vám potom nikde nerozjela. A až jako taková vám potom vznikne tahle ta kytička. Já ty kytičky přišívám na tu čepičku, jakoby, aby se mi moc netřepily. Tak se snažím jakoby prošít sem tam, prostehnout, prostě skrz.
Takže já nepřišívám jenom kousek, nebo nepřišívám jenom jednu řadu, ale u těch vrstvených to jakoby prošívám skrz, aby se prostě nestalo to, že se vám to bude různě kroutit, nebo respektive vám ne, ale tomu děťátku na hlavě se bude různě kroutit, tak aby to prostě trochu vypadalo. Takže jakmile budete mít hotovou kytičku, nezbývá nic jinakšího, než naaranžovat na hotovou čepku, zapošit všechny krásné nitě do prostředku perličku nebo nějaký knoflík, záleží na vás, na co jste zvyklí nebo čím chcete dozdobit. A máte v podstatě hotovo. Já vám moc krát děkuji za pozornost. Prosím, návod používejte pro vlastní potřebu, ne pro komerční účely. Mějte se krásně a zase se uvidíme u nějakého dalšího projektu. Pa, pa.